Písemné násobení, vyvození, strana 53, dívám se na úvodní žlutý rámeček, zde je ještě další vyvození. My už jsme zde vyvozovali klasický příklad, zde jsme se seznámili s přičítáním desítek, což je zde také a co je tady nového. No, asi si to ověříme ještě na násobení větších čísel. Tak se pojďme podívat na video, zda to takto funguje. Takže příklad 29×3. Máme ho zapsán tak, že jednotky jsou pěkně ve sloupečku, no a desítky mají také svůj sloupeček. Začneme ze spodu a od jednotek, ano, 3×9 rovná se 27. Číslo 7 zapíšeme pod jednotky, dvě desítky, dvě přičteme později k desítkám. Takže desítky k desítkám, násobíme desítky, 3×2 rovná se 6 a nyní je to později, čili přičítáme ty dvě desítky. 6 + 2 rovná se 8, číslo 8 napíšeme pod desítky. Takže ještě jednou si to shrneme, násobíme ze spoda nahoru a nejdříve od jednotek. 3×9 rovná se 27, sedmičku napíšeme, dvojku si necháme na později, tu přečteme k desítkám, takže potom pokračujeme desítkami, násobení 3×2 rovná se 6 plus ty dvě, co jsme si nechali, rovná se 8, 29×3 rovná se 87. No a pojďme si to vyzkoušet tady do prvního cvičení. Zadání je vypočítejte, tak jdeme počítat. Tak ze spoda nahoru a od jednotek. 3×8 rovná se 24. Čtyřku napíšeme, dvojku později přičteme. 3×1 rovná se 3 plus 2 rovná se 5. Výsledek 18×3 rovná se 54. Další příklad. Ze spoda nahoru a od jednotek. Musím si tohle pamatovat. 4×1 rovná se 4, takže pozor, tady se nic nepřipočítává. 4×2 rovná se 8, 21 krát 4 rovná se 84. 15×6. 6×5 rovná se 30. 0. Zapíšeme, co? Připočteme trojku. 30. Násobíme desítky. 6×1 rovná se 6 plus ty 3 rovná se 9. 15×6 rovná se 90. Tak zkusíme a zkusíte víc počítat sami. Takže jedeme. Tak. Stihli jste? 7×4 rovná se 28, osmičku napíšeme, dvojku přičteme, 7×1 rovná se 7, plus 2 rovná se 9. Takže ještě jeden příklad. Tady už jsem byl rychlejší, stíhali jste, to je dobře. 4×6 rovná se 24, čtyřku napíšeme, dvojku přičteme, 4×1 rovná se 4 plus 2 rovná se 6. Tak fajn, a ještě jeden příklad. Tady se nic nemuselo připočítávat. Tak, zkontrolujeme. Vidím, že to, co jsme vypočítali, máme správně. No a pokud ještě vám to tolik nejde, tak tady máte další příklady na procvičování.